Čus lidi, já vás vítám u dalšího let's play. Tentokrát tady už nejsem sám, jsem tu s Lukinem neboli s Fanem. Čau Luky. Čau. A rozhodli jsme se, že si zase zahrajeme Bed Wars. Nebo poprvé hraju s někým takhle Bed Wars. A jsme v Green a mapa je Havaj. Takže můžeme se pustit na to. A jdeme na to. Když tak mi nech pár bronzů jenom. Tak, to mi stačí a hned jdu na ironizaci. FK. Jo? Evelka? A jo. Ne. Jako jméno toho kuřete někde. Nevím, prostě. Nebo napsáno FK. To je jedno, neřeš. To vyčíte, ne? Máme nechám. No, jeden. Já jsem matný. Já mu vidím do hlavy. Koukej. Vymazávač mozku. No, ty voši, dělejte. Tyjo, ty jsi to čorl. Co? No, ten iron. Ty tam proběhneš a... No tak, koupíme. Lukino si hraje na malý děcka. Jsem vykopil, že to je děcka. Lolko, to mám rád. Už jsi na středě? Jo. No to víš jo, taky jdu zničit. Koho? Yellow. Yellow ne, už tam, nebo ne? Ready? Ne. Spíš na Yellow, ty to mají kousíček ke středu, no. Jako Ready to mají víc, jo. Nechoď na ně zbytečně. Si udělej normální luk a máš to, ne? Aha, ty asi nemáš goldy, ne? Mám 5 goldů, tak si jdeme koupit... Cípneš? Ne. Tak si jdeme koupit luk a... No, a já luk nic nemám. a krumpa. Že jo, protože jako... Tady běhám a vy mi čorujete zatím. Tak se mi to nelíbí. To je hezký. A vám? No dobrý, stačí. Jdeme se soustředit na hru, tohle bude podařeno. Tohle video už točíme asi po čtvrtý, vždycky se stane něco. Buď to Lukina vyhodí, nebo ho to spavne v studně, když zemře, nebo zapomenu, že nenatáčím. A nebo přijde babička a prostě babka jídlo. Prostě babča, prostě žemlovka, ne, mačkačka a jídlo. Jde na nás Yellow. Jo? Jo. Už je mrtvý. Ne, ty bronz, mi ne. A pak tohle, ten 5. pokus a ten snad bude podařený, jinak jako nevím. Takže no, že jo, já se jinak taky nevím. Magore, proč mi to hlásí? To jsou fakt jako... Kudy na mě půjdou odsadit? Kurňo, říkám, že ten krumpák, no tak jo, a se vědím, když si takový... Místo, moment. Koukej, tamhle na sopce. Koukaj! Jak je teď jdu všechny vyndat. A je po něm. Ještě to druhý. Hej, taky s tím to. Je po něm. Pojď na ready, nic nemají. Nebo možná jeden a ten už asi taky ne. Pojď na ready. Tohle musíme rašovat. Dobře. Pěkně.
komu? Kret. Jako vážně, jo, to si až tak děkujte. No tak jako oni, tamhle jeden myslím. Jdeme. Tak na Jo? Ačko, jen se takhle myší, že jo. Ne, oni mě zabijou. To se týká mě. Ne, pomoc. A že by mi taky někdo pomohl. Já nevím, no. Jako jestli přežiju, tak asi... Ty voho, jedno srdce. Tady ještě jeden. Už není. Jeden žije, ten zdrhal na střed, hele. Myslím si, že nás asi půjde jakože na nás. No. Zkusit. My nemáme... Já nemám. Mám 2,5 srdíčka, jako. Jsem to tam dobře schytával. Otestovat. Já bojím se, že ty dobrý. Půl srdíčka mi to. Já vlastně mám brnění, takže... jdeme na yellow. Na... Kde běháte na yellow. Nevadí, jdeme tady, pojď na yellow, na yellow. Nemají. Nebo nemají. Pal, nejdřív jo, čekáme. Ok. Kryju ti záda, nebo jako... Vždycky se tam mrknu. Jo, to je náš. Jdeme na ostrůvek. Jo, oni to tady mají takhle. Já se jdu vystavět nahoru. Jo, schodil jsem jednoho. Já nevím, jestli jít právě na ně, nebo jestli ještě chvilku počkat. Jdem. Na ně, pojď, můžeš. Jo, je po nich. Chytni toho, co zdrhá, postarám se tady o ty 3. Je po nich, po všech 3. Máš ho? Nebo kam šel? Jo. Tak teď jdem na blue. Teď jak se všichni left the game. Já se jdu podívat kreativ. Ne, ještě ne, pojď nejdřív na blue. Ale chápeš, jestli tam nikde není. Aha, on má jabko, dobrý. A ještě si jdu udělat luk. Víš kde? Ne. Uret, ne? Bude někde. Jo. Nechci nic říkat, ale ty blůčka mají jakože... Jakože co mají? Podkopanou cestu a bojím se, že budou mít luky. No ale já stavím cestu a jako když nemáš bloky, já už právě nemám. Já nemám žádný bloky. To pošleme nějakého maga, nějakého malého dobouna a to jdou teď si mají luky, ne? Kdo by chtěl jít? Co je Kámo, ještě ne. Já se spadnu. Já budu malý postíček smrti. Ještě ne, kámo, ještě ne. Este ne.
jablka. Máme na sebe jablko kačeru. Červenou. Ivo mi hodil explosiv, to je cápek. Ne, asi mi ho nehodil, asi jsem ho červenou zachytil. Ano to, a já jsem to proběhnu. A asi mi to hodil. Jdeme, teď jdem. Čekaj, já nemám šíp. Tak jdeme. Já jsem Magura skočil do lávy. Už zase něco. Tohle video. No jako pro mě celkem dobrý, mně se zatím nic jako nějak nestalo, ale... Ale máš ty goldy, dej mi 9 goldů. Já jdu na ně. Co to bylo ještě? No, hajky jeden. To jako ničíš, to říkáš. Já teď budem explosiv, dělej. No tak mi ho hoď. A pak mi ho dej i ty goldy, víš. Jo. Ještě ne, tak jdem. Pozor! Dobrý, jsou mrtvý. Ne, Pepíček mě zabije! Nezabije. My se spavnou tam nahoře. Už ne. Já nechci stípnout! Ty si chcí? Jo, zabijte, dělej. Je po nich! Takže tohle je všechno k tomuhle videu. Tohle bylo podařený video, takže zatím čus! Čau. Jestli se ti tohle video líbilo, můžeš zanechat like, odběr nebo koment a zatím čus! Čau.